Ty už jsi ready? Jsem ready, hej, hej. Dobrý, tak jo. Jako ta vrtule na tom kolečku je dobrá, že to je rychlý, ale zase ono, není to tak citlivý, že se ti to zastavuje třeba až po vteřině. A to je ale len pri tomto lietadlo, lebo to lietadlo vlastně malo limitaci, že vedelo nastavovat otáčky len pomaly. No, tak to jsem nevěděl, vidíš. Pri jiných lietadlách, kde to máš normálně na páčky, tak tam je to instantně. Já si hlavně musím teď zavřít kabinu, protože oni mě zranili. Já jsem pak celý let viděl červeně. Což není úplně ideální. A chladiče o to. To bych mohl, viď. Už mi to tady píše. Tak já se budu snažit nezabloudit. Tam jsou ty dvě města, to už vidím. Teda města. Ta Terika, nebo jak se to jmenuje. Ne, počkej, Vysokovský, vlastně Vysokovský. Tak je otázka, jak vysoko letět, ty viď. Sú pomerne blízko tie cieľe, tak asi netreba moc vysoko ani. Der Specht odešel. Kde jsi? Já tě nevidím. Já tamhle už tě vidím. Dva kontakty, 11. hodina. Trošku vyšší asi kilak. Jo, vidím. Aj. No to jsou asi ta káru nízko. Obávám se, že to bude vevka. Proti takový sevřený formaci. Jsou naše pozice.
Jsem myslel, že mám kontakt a to je ještě špína na monitoru. No, tady další. Kontakty vlavo na 9 se přibližují trochu. To jsou nějaký bombry, ale ne, nejsou. Ne, nejsou, člověče. To jsou určitě stíhači. Ty by nás možná nemuseli vidět. Snad ne, no, mali bychom je tak splývat s tím lesem. Já si to tím moc najít, co? Počkej, tady našlo letiště už. Ale co to je nad náma za tři letadla, vidíš je? Kde nad námi? Přímo nad náma. No malinko na 11 hodinách. Nevidím jich. A vidím. Ty se no, mi nelíbí. Ty se mi nelíbí, ty číhají. Rovno tu pojďme hodit na ty tanky a zdrháme preč. Přesně, ale tady nalevo máme ty naše pozice, to znamená, že ty tanky by měly být tady už na té cestě. No, tuto trošku napravo na cestě. Vidím. Zavírám. Vidím je. No, to je zase sebevražda. Ty letadla nevidím. Flak přímo. Do prčic. Jo, teď jsem ji koupil zase. Jak jsi na tom, žiješ? Žijem, jdem za tebou. Jsem relativně v klidu, chci se mám rozmácený přední, všechny skla, vlastně díru v křídle napravím, mám i nalevím, ale motor vypadá dobře. Já jsem dostal minimum zásahu. Zatím za námi nevidím nikoho. Taky koukám, jo vidím, ale jsou na čtvrtý hodině, ne, kecám, no, ne čtvrtý, na osmý. Osmý, devátý hodině. Vidím. To já jsem zapomněl hodiny, to snad není možný. Na nič strháme takto nízko, uvidíme, co to dá. Přesně tak. Ani jsem neviděl, jestli jsme něco trefili. Těžně, ale snad ano. Tady jsou naše pozice. Vám, že tady znamená někdo útočit, to byl pech. Ty jsi napravo ode mě, viď? Hej.
bližšie k tebe. Dobrý, já jsem se lekl, že tam je nějaký Němec. Leťa si trošku viac na severovýchod. Ideš moc severne. Ja letím k tobě. Tak ja to točím na takých 50. OK, ja sa k tobě připojím. Teď, když na to koukám, tak to mám docela rozmácný, to letadlo. To tam, já jsem tam letěl přímo ten flak. Viděl jsem, no. Jo, něco, něco jsem trefil. Len teda se najít, že kde jsme. No, já si myslím, že teď letíme dost, dost na východ. No, lepší letět co nejdál od nich, že jo? Však právě, tu jsme dát bezpečí. Máme, koukám teď, že mám rozmácený přístroje. Ten mi zase pane nějak uletěl. Zpomalujem. Jak to, že ti to letí tak pomalu? No nevím, já tím 310. No teďkom to teda chápu, že teďkom 310. Jsem... Já vlastně teda jsi zničený trochu. Teďkom mám trošku poškodit, ale... Ono většinou ten druhý vždycky letí pomalejší, já nevím, jak je to možný. Ještě když jsem to já, tak to je vždycky. No mám pocit, že jsme teda při tom vysokost. Jo, no tak to je už, tak to už je kousek. To jsme celkom pěkně. Nevím, jak je to možný, že zase Němci letí ze slunce. Oni to mají snad předplacení. Je to bias. Asi útočí vždycky jenom odpoledne. Oni ráno nelítají. Takový až moc pohodový let. Se bojím, aby najednou za mě nikdo nepřišel a bum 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 a... No čo si myslím? Že je divný, že přece museli vědět, jak jsme tam odhodili. A že by nenapadlo logicky, že poletíme na letiště. Wow, letěli jsme to takými jinými kurzami. Jo, letěli, jo. Aj keď už som si teda není moc istý, že kde to sme. No, ja ho teda teďkom přestal sledovať. Čiže tuto vľavo od nás je nejaké väčšie mesto. Koukám na to. By snad je mohlo být naše, ne? No asi jo. Vzhledem k tomu, že jsme chtěli pořád na východ, tak asi jo. Je to za velkým lesem. Možná jestli to nebude ten klín. Tušíme, vidím to letisko. Asi si myslím taky, že ho vidím.
No, bude to naše. Jdeš rovnou na přistání? Jdem, jdem. Svítit se mi moc nechce. Já jsem rozsvítil. No, oveľa krajšie prístate ako naposledy. No, a takový průměr bych to viděl. Ale důležitý, že jsme na zemi. Byl tam takový jeden malý přískok. I když ne nějaký veliký. Já ukážu, jak to mám rozstřílený, jestli to uvidíš. Hlavně křídla mám pěkný. Stáhnu směs, možná tak vždycky tak pěkně chcípne. No, ono právě, že keď klikneš iba Ečko, tak ten motor, zvuk motora úplně okamžitě vysadí. To je také divné, nerád. No, jasně. Nevím, proč to tak spravili. Vlastně, keď ho takto priškrtíš, jak by se to aj v skutočnosti malo, tak pěkně tak pomaličky chcípa. Jo. No tak první úspěšná mise jsme se obrátili. Se podíváme, jestli jsme něco zničili. No, mám dvě vozidla aspoň. Já dva vehikly, jeden tank. Tak dobrá.